No tak já vás zdravím, tady, já jsem Fred.cz. Já vám teďka ukážu moje první video o hrobce Tutanchamona, Kleopatry a Tharka. Říkám to správně, jo, Tharka. No tak jdeme na to. Tohle, jak vidíte tady, tak tohle je svinga, i když se jí moc nepodobá. No tak jdeme dál. V té svince jsem vyrobil dobré pastičky. A tady jsou 4 dobré pastičky. Tam je jedna láva, tam je druhá. Pardon. No tak jdem dál. Tady je třetí. Tady jsou 2. Tady kdyby jsem spadl, no tak by se mi stalo, že bych vypadl ze světa a zemřel bych. No a tam na té druhé straně to stejný. No a teďka ta třetí cesta, je to krátký, ale zase dobrý, že tady jsem senka došel do hrobky Tutanchamona, Kleopatry a Tharka. Tady před náma, když tam vejdete, tak tam jsou faraoni a na bocích jsou bojovníci. Tak otevřem třeba tuhle hrobku a tady vidíte bojovníka. A teďka třeba otevřeme Tutanchamona a tady vidíte jeho Tutanchamona. To je prostě No a příští díl bude o chrámu Poseidona pod vodou, ale jsou tam sošky Hadese a ty sochy a no tak já bych se s vámi rozloučil a kdyby se vám tohle video o hrobce faraonu nelíbilo, tak mi napište na Facebook, o čem byste chtěli natáčet. Můj Facebook se nazývá Martin Pavlíček a třeba a jo, ještě jsem chtěl říct tomu, pardon, já se omlouvám, já jsem na to zapomněl. Jo, že příští díl po tom chrámu Poseidonův bude Zeusův chrám a to bude v nebi a zase pak bude ten chrám, teda pak bude horská dráha, pak bude poslední chrám a to bude v podsvětí Hadese a ještě po Hadesovém chrámě bude chrám Atény v Aténách. No tak já se s vámi loučím, tak zdar.